Krásné ráno, a protože je rovných 7 hodin, tak se hlásíme s další porcí ranních zpráv. Minimálně 16 ukradených aut má na svědomí 30-letý muž z Prahy. Výkonného zloděje teď dopadli kriminalisté z Nového Města. Auta kradl celý loňský rok, a to za pomocí moderní výpočetní techniky. V obrovskou tragédii se včera proměnil výlet dětí ze základní školy v Novém Jičíně po řece Moravě. Podle policie ze zatím neznámých příčin skočil 13-letý chlapec u jezu do vody a utopil se. O život přišla i jeho učitelka, která se žáka pokusila zachránit. Exekutor včera v sídle Sazky začal sepisovat všechny věci z kanceláří bývalého generálního ředitele Sazky Aleše Hušáka. A my jsme se do pověstného 6. patra Sazky dostali jako první s kamerou. Nedávno odsouzený nacistický zločinec John Demjanjuk nepůjde před španělský soud. V minulosti už byl odsouzen za podíl na smrti 28 tisíc lidí ve vyhlazovacím táboře Sobibor. A pojďme ještě na sport. Radek Štěpánek se na trávě v Queensu statečně pral s Rafaelem Nadalem. Český tenista vzal světové jedničce dokonce set. Nakonec to ale na postup nestačilo. Do čtvrtfinále si ten postup pohlídal Nadal. A nakonec vám ukážeme ženu, která by svaly mohl závidět kdejaký muž. Monika Slováková je českou reprezentantkou v páté a chystá se na světový šampionát. Doma stříbra. A teď jste viděli trošku netradiční souboj a ještě jeden nás čeká. Když se tak dívám do scénáře, tak souboj až do konce. Tak se jmenuje dnešní pohádka, která je samozřejmě o Pepkovi námořníkovi a přijde na řadu v 7 hodin a 17 minut. Tak si ji nenechte ujít, já se na ní podívám taky a s vámi se těším na viděnou opět za půl hodinky. Krásné ráno.